Vítejte ve Španělsku. A vítejte v Santa Pola. Když jsme vybírali zimní dovolenou, tak naší hlavní podmínkou bylo, aby tam bylo aspoň trošinku teplo. Nejteplejší místo v Evropě v zimě nám to našlo Alicante na východním pobřeží Španělska. A když jsme potom hledali ubytování, tak jsme objevili městečko Santa Pola, 18 km vzdálené od Alicante, protože je tady klídeček a... Jsou tady úplně prázdné pláže. No a jelikož je leden, takže se tu skoro nikdo nekoupá. Nějací otužilci by to asi zvládli, ale my spíš jezdíme na výlety. Do Alicante jsme se dostali letecky z Vídně. Cena letenky nás vyšla za 300 pade, celkem jsme si ji hlídali, tak proto za takovou cenu jsme letěli sem. A zpátky letíme z Valencie, protože z Valencie byly takto po svátkách levnější letenky a z Valencie do Vídně nás letenka vyšla 750 Kč. Počasí nám vyšlo luxusně, celý pobyt se pohybují teploty mezi 16 až 22 stupni, když jsme přiletěli. Tak bylo úplně krásně, i 23 stupňů jsme zažili a teď po Silvestru se malilinko ochlazuje, je trošičku větší zima, ale ještě žádný den jsme nezažili, že by třeba pršelo. Takže první chyba, co jsme udělali, bylo to, že jsme si sem vezli hodně jídla. Ceny se tady pohybují zhruba stejně jako u nás v obchodech, takže když tady pojedete na dovolenou, je úplně zbytečné sebou něco vozit nebo tahat. Super je, že v obchodech bývají fresh juicy, takže si můžete z pomerančů sami vymačkat čerstvou šťávu, to se nám tady moc zalíbilo. A taky se nám v sobotu zalíbily farmářské trhy, kde můžete nakoupit za levný peníz ovoce, zeleninu a jiné domácí produkty a jsou výborné, jsou strašně sladoučké. A na těch trzích je zajímavé to, že sice u té ovoce a zeleniny jsou ceny, ale spousta prodejců to dělá tak, že vám to, tu zeleninu nebo to ovoce zváží a prostě tu cenu střelí od boka, když se ještě jako smutně podíváte, tak vám 2, 3, 4 rajčatka do sáčku přihodí, takže ty ceny tam mají tak jako jenom orientační. Takže každou v sobotu Santa Pola, farmářské trhy. Je to takové město duchu, ale tady na té uličce najdete snad všechny návštěvníky, kteří zavítali do Alicante, protože tady spoustu kaváren, hospůdek, posezení venku. Tak my jsme v Santa Pola v letošním roce strávili Vánoce. Vánoce tady probíhají trošičku jinak než u nás, protože se slaví od 24. prosince, trhy začínají 22. prosince a ty vánoční svátky vlastně vrcholí 6. ledna na svátek Tří králů, kdy v tento den jsou děti obdarovávány dárky od Ježíška. Takže vlastně mají takové dvojí Vánoce, 24. vánoční průvod, všichni jsou venku v ulicích a pak je čeká doma sváteční večeře. A 6. prosince potom Ježíšek. A chyba číslo 2? Žádná není. Je tu naprostá pohoda. I když je Santa Pola také menší městečko, je tady toho spoustu k vidění. Tak se pojďme mrknout. Tak jedním z našich nejoblíbenějších míst Santa Pola, když nepočítám cukrárnu a kavárnu, tak je tady tahle věžička. Torre de Escaltes, kterou jsme objevili hned na začátku našeho pobytu. A je to místo vzdálené asi 3 km od centra, kde jsme si vždycky vyběhli a dali jsme si něco dobrého. A je to místo, ze kterého je krásný výhled na moře a na ostrov Tabarka. A z tohoto místa je potom hodně cyklistických a turistických tras potom dál po kopcích. Tak dneska jedeme na Tabarku, je to ostrůvek na východním pobřeží Španělska, kde žije asi 60 obyvatel. A náš taxík už je tady. Výlet ze Santa Poli vyšel na 10 euro, tam i zpáteční na osobu. Ostrov Tabarka je rozdělený vlastně na takovou obytnou a neobytnou polovinu. No a my teď se jdeme podívat na tu neobytnou, kde je většinou zeleň, nějaké hrady, maják.
neobydlená půlka ostrova je za námi. Teď jdem na tu obydlenou. By mělo bydlet tak 60 obyvatel, ale žije to tady jak v Praze. I ubytovat se tady lze. Jedno náměstí, restaurace, kde se za 18 euro najíte. Dvě osoby. Dvě osoby? To bylo menu pro dvě osoby. Aha. Jsme na druhé straně. 5 minut, ani ne. A jsme na konci ostrova. Já si myslím, že tak 3 hodiny na taky rychlý průzkum ostrova bohatě stačí. Kdo mu stačí si to projít, tak stačí 3 hodiny. Kdo si chce třeba sednout na oběd, dát si kafe, opalovat se, tak bych to mě vyjela ráno. A dále, kde ze Santa Poli se můžete podívat, tak tady na tohle růžové jezero. Tak tento úžasný výlet jsme si našli už hned na začátku naší návštěvy ve Španělsku. Tak jsme se tady skoro na konci pobytu vydali za 3 eura autobusem. Pak jsme šli asi 6 km pěšky a měli jsme dojít k takovému solnému jezeru, které má mít růžovou barvu. Na Google mělo růžovou barvu. Na všech fotkách turistů mělo růžovou barvu. My přijdeme a je to hnědá břečka. Běžíme, možná jdeme na takový hezký místo, který nedokážu popsat. Měl by to být hrad. Nikdy jsme tam nebyli, ale mapy nám ukazují, že je tam hrad. Ale tak musíš říct, kde je ten hrad, že je mezi takovýma dvěma... Mezi Santa Polou a nějakým vodním příkopem. Jo. Ani nevíme, co to je, prostě spoustu vody. Prostě freestyle. Přesně, prostě jdem a uvidíme. Časí super a před námi je podle mapy 6,5 kilometru. Tak jdem na to? Jdem na to. Tak pojďme. Uvěříme tak kolem těch hotelů. A tam ono to asi moc v tom videu nejde vidět. A on měl by být takový úzoučký. Jde tady. Jsme skoro u cíle, doběhli jsme k bunkru z druhé světové války, ale co je za bunkrem, to asi nevím. Máme pro vás takový malý kvíz. Za A je to lyžařské středisko na pobřeží Alicante, nebo za B je to sůl, kterou se přesoluje oceán. Doběhli jsme do cíle a tady se vyrábí sůl a tohle jsme chtěli vidět. Další den a my dneska poběžíme na druhou stranu Santa Pola. Jdeme hledat maják, o kterém nikdo nikdy neslyšel, ale pája, víš, že tam je? Asi se mi zdál sen. Tak doběhli jsme na nejvýchodnější část Santa Poli. Ale žádný maják tady není, takže se mě to asi jenom zdá. Ale jsou tady krásné apartmány a jsou tady krásné pidihory. Jo, tam si určitě taky zaběhnem. A je to rozhodně čistější moře než v centru. Takový jsem sportovec. A nevím, většinou doběhneme někde a pak takhle se prostě kocháme. Třeba hodinu ležíme. Takže ono to vlastně jenom vypadá, že běháme. Přesně. Nenechte se zmást. Vždycky uběhneme 2 kilometry, lehneme si a pak hodinu žerem. A musíme zhodit. Pár kilo musí jít dolů prostě z nás. Konečně jsme došli do stezky v oblacích ve Španělsku.
A tady na toto místo jsme došli úplně náhodou. Když jsme dneska šli z farmářských trhů, nikde nejsou žádné fotky, obrázky, ale jedna cestovka to měla vylepené ve výloze. Tak jsme tu. Přijem takové hezké místo. Kdo se bojí, nesmí tu. Náš poslední den. Je to smutné. 3 týdny uběhly jako voda. A my už se půjdeme pomalu balit. Užíváme si poslední den sluníčka, kdy jenom tak chodíme. Tak na... jdeme. Tak. Snažíme se zpomalit čas. Jak se ti tu líbilo? Moc. Doufám, že se sem někdy vrátíme. To je strašný klid a pohoda. Zajímalo by mě, jak toto vypadá v létě. Jestli je tady víc lidí, jestli je tady ruch, anebo jestli to taky takový pořád klídeček a pohodička. Ale na to, že je to tak malé, nebo malé, takové klidné město, tak je tady spoustu obchodů, spoustu restaurací, akorát se prostě tady nikdy nikdo nemačka. Nestresuje. Klid, pohoda. A to je tak vše z tohoto vlogu. Takže určitě mrkněte na popisek, tam toho bude trošku víc rozepsané. A samozřejmě na další díly, které budou Elche, Alicante a poslední Valencie. Jo, takže lajkujte, subscribeujte, mějte nás rádi. Tak pa pa.